Dámy a pánové, vítejte na dnešním slavnostním finálovém večeru soutěže Poštovní spořitelna firma roku 2006 a na vyhlášení výsledků soutěže Makroživnostník roku 2006 tady v Českém muzeu hudby. Dobrý večer! Šéfredaktor deníku Hospodářské noviny pan Petr Šimůnek. Podnikáte a riskujete vlastní čas, peníze, vy odvádíte daně a jste to vy, kdo ty hodnoty vytváří. A že já si myslím, že ať dneska v soutěži Živnostník roku nebo Firma roku vyhraje kdokoliv, tak si naší úctu a obdiv a potlesk zaslouží úplně každý. Já vám přeju hezký večer. Děkujeme mnohokrát. Třetí místo v soutěži Makroživnostník roku 2006 získává s počtem 3431 hlasů pan David Hořava. Tak já bych chtěl nejdřív poděkovat všem lidem, kteří mě poslali hlas, popřát hodně zdarů všem živnostníkům a firmám, které jsou tady, aby se jim dařilo tak dobře jako do teďka, a chtěl bych poděkovat mojí přítelkyni a její rodině za podporu. My vám děkujeme. And stars above the shine so bright. The memory of the fading light that shine upon our caravan. See upon my shoulder as we creep across the sands as I may keep. The memory of our caravan. It's so exciting, and yours so inviting. Here in my arms, as I thrill to the magic charms of. Místo v soutěži Makroživnostník roku 2006 získává s počtem hlasů 8278 paní Luďka Tomešová. Luďka Tomešová a vlastní tiskárnu. Já bych chtěla poděkovat především těm, kdo mi zaslali hlas. Dále pak mojí rodině, která mě podporuje v podnikání, a hlavně mým zaměstnancům, kteří bez kterých by nebyla moje firma tam, kde je. And I heard me some big talk, but there's still one thing that I know. A man is a two-faced, so why something he'll leave you to see the moves in the night. Titul Živnostník roku 2006 získává s počtem 9081 hlas slečna Linda Vavříková. Dobrý večer, já vám všem moc děkuji. Na třetím místě se umístila společnost Kofola. Tak já bych chtěl poděkovat porotě, která měla tu možnost ještě nějakým způsobem ovlivnit vlastně konečný skóre. V druhý řadě bych chtěl určitě poděkovat zaměstnancům v Kofole, protože na zaměstnancích ta firma stojí. A myslím si, že do třetice bych poděkoval těm, co mě v Kofole zaměstnali, že mám možnost pracovat pro takovou firmu, jaká Kofola je. Na druhém místě v soutěži Poštovní spořitelna firma roku 2006 se umístila společnost Griso. A jinak bych se chtěl poděkovat všem kolegům do Brna a kolegyním, jak jsme, a samozřejmě popřát vítězi. Všechno děkuji. Pro rok 2006 už není Poštovní spořitelna firmou roku, ale je to firma Linet SRO. Samozřejmě chcete mlčet, můžete mlčet, ale máte možnost tak říct si poděkování. Musím poděkovat našim zákazníkům, protože si kupují produkty, které nikdo nechceme. Já vám mnohokrát děkuji. Potom našim zaměstnancům, kteří ty produkty vyrábí, a pak samozřejmě i porotě, že nám tu čest popřává.
Děkuju. Vítězí soutěže Poštovní spořitelna firma roku 2006 vůz Škoda Octavia na půl roku zdarma a vítězí soutěže Makro živnostník roku 2006 vůz Škoda Roomster na půl roku zdarma. Pánové, to jsou vítězi, mnohokrát blahopřejeme. Dnešní večer končí firma roku 2006 a Makro živnostník roku 2005. Mate, ať žije rok 007. Rok Jamesa Bonda. Dámy a pánové, já vám přeji krásný zbytek večera. Oceněným ještě jednou gratulujeme. Krásný večer a dobrou noc.